Dobrý den, já bych vám chtěl říct takových pár slov z hlediska explozie. Pan generální ředitel, co se týká té historie, prakticky řekl všechno, i co se týká explozie. To znamená, ta historie sahá na začátek 20. století. My na rozdíl explozie, na rozdíl od syntézie, i když ve výjimkách některých taky, tak naše výroba v současné době pokračuje dále v rámci nějaké technologické výjimečnosti na strojích, které de facto byly instalovány v explozii v polovině 20. století. Na jednu stranu nám to přináší trochu problémy, protože se nemůžeme dostat do té produktivity práce, jako by jsme chtěli. Na druhé straně ta výjimečnost toho strojního zařízení zase podporuje to, že ta práce je bezpečná, pokud se skutečně ta obsluha řídí bezpečnostními pravidly, tak ta několika desetiletá činnost na těch strojních zařízeních se nás vede k jistotě, že ta práce je bezpečná, nedochází potom ke zbytečným úrazům až tak těm fatálním nedostatkům. Co se týká naší konkurence v Evropě, někteří to zkusili v rámci inovací do nových technologií a bohužel teda se stává velice často, že ty firmy potom se setkávají s špatným efektem, s výbuchama a potom dochází i k některým smrtelným zraněním. Takže to se chce vyvarovat do budoucna. Samozřejmě to nepůjde úplně zcela, protože jako explozie potřebujeme inovovat, my se v poslední době rozšiřujeme. V rámci zaměstnanosti jsme v posledním roce, v posledních dvou letech nabrali asi 50 nových zaměstnanců a chceme v tom pokračovat. Ve srovnání se syntézí, jak říká pan Liška, z hlediska obratu, explozie dosahuje asi 500 milionového obratu ročně. Máme v současné době kolem 500 zaměstnanců a samozřejmě chceme pokračovat dál. To je předpokládaný obrat v příštím nebo přes příštím roce. Chceme dostáhnout minimálně 750 miliardy, znamená nějakých 50% růstu. K tomu teďka poslední dobou sháníme i nový personál, takže pokud má někdo zájem, je to samozřejmě v rámci hlavně dělnických profesí, ale v poslední době sháníme a musíme rozšířit i technické profese, znamená, myslím teďka v rámci středního managementu, v rámci vlastně zkušeností a znalostí trochu už pragmatičtějších, takže pokud chcete někdo a máte zájem, tak se můžete u nás přihlásit. Co by mohl vyzvihnout v rámci explozie je i setrvalý stav v rámci výzkumného ústavu průmyslové chemie. Výzkumný ústav průmyslové chemie má velkou tradici v explozii. Vlastně na základě jejich dosažených výsledků v minulých letech, ale i v současné době a následným zaváděním těch poznatků do praxe, tak explozie uvádí na trh minimálně jeden, dva nové nebo inovované, ale spíše nové výrobky, ať je to z hlediska výroby trhavin, tak z hlediska výroby střelivin. Co se týká výrobního programu explozie, možná no, asi jste informování, ale jenom to rozhrnu, vyrábíme tak. Zákazníky hledáme v rámci možného zbrojení nebo možný válečný konflikt, to si nikdo nepřeje. Nicméně uvidíme a ten vývoj dále držíme a snažíme se to know-how udržet. Nevím, máte nějaké dotazy, spíš se zeptejte, jestli chcete. Já jsem to všeobecně ty informace řekl, jestli máte ještě něco vy, dejte se. Chtěl jsem být co nejstručnější. Pokud tady jsou teda žádný dotazy, tak já bych vám poděkoval.